Když letíte, tak můžete mít pocit, že všech těch starostí a povinností kolem letu je až. Já vám prozradím, jak takový let úspěšně zvládnout a užít si ho. Když přijde den odletu, dopravte se na letiště. Já doporučuji využít novou trolejbusovou linku číslo 59, která vás z nádraží Veleslaví dopraví přímo k samotnému letišti. Pražské letiště se dělí na terminál 1, odkud se létá do zemí mimo schengenský prostor. A terminál 2, odkud se létá do všech zemí schengenského prostoru, což představuje 27 evropských států, jejich seznam naleznete na internetu. Proto, aby váš let probíhal v pohodě, můžete udělat mnohé. Včas si zařídit check-in, ideálně online, dorazit na letiště 2 až 3 hodiny před svým odletem a dopřát si horkou čokoládu. Hodně si zabalit příručku na letadlo, a nebo si vzít sebou vše, co vás při čekání na letadlo zabaví. Jelikož já miluju letadla, tak vždycky navštívím tuhle skvělou vyhlídku, která se nachází mezi terminálem 1 a 2. O pohodlí ale rozhoduje především to, co máte na sobě. Za mě je ideální volbou si vzít sportovní kalhoty nebo tepláky, tričko a mikinu s velkou kapucí, která je vhodná pro ty, kteří se rozhodnou na letišti nebo v letadle dáchnout. Tome, za chvilku ti to letí. Ježíš, no jo, tak to je ode mě vše, tak čau, já letím.